vám má udělat jako dobře, tak vás tak jako, já vždycky říkám, jako zabalit do takový cukrový vaty a vlastně vám ukázat nějak ten jako svět s takovým jako měkčích úhlů. A je vlastně úplně zbytečný tam najednou jako z ničeho nic napálit nějakou obrovskou sexuální scénu, kterou vlastně já si myslím upřímně, že by ani ty diváci nebyli rádi, kdyby to najednou uprostřed tohohle toho filmu viděli, protože to tam prostě nepatří. Co to děláte? Odkládám vám kabelku. Co děláte? Intimita ve filmu je něco, co zajímá skoro každého. Ale určitě jste už všichni četli nebo slyšeli, že to není žádná procházka růžovým sadem. Zároveň tady v tomhle filmu to není hnaný nějak do nějakého extrému. Marek Vašut je profesionál, takže jsme prostě to zvládli v pohodě a vlastně nebylo kolem toho žádný halo. Já jsem to vzala jen kvůli tomu, že jsem si myslela, že s Markem Vašutem teda bude nějaká intimní scéna, ale nebyla, no. Tak třeba příště, no. Jsou to technikálie. Myslím, že by se našly jenom malé promile lidí, kterým vyhovuje, že ve chvíli, kdy s někým sdílíte lože, je kolem vás dalších 5, 6, 7, 10 lidí. Kouká na to 40 lidí, takže ono se to rutinou úplně nikdy stát nemůže. No. Nevím, kdo si tohle užívá, když se na něho dívá spousta lidí. A zároveň zase je fajn, když dostanete kolegu, s kterým se znáte. A ty sympatie tam třeba i jsou. Tak to je určitě jako velká výhra. Nemusíte tolik předstírat. Postelové scény. No, tak já jsem tady zažila jednu postelovou scénu a ta byla s Markem Němcem. Nebylo to nějak strašně moc náročný. Tím, že se s Markem už další dobu známe, tak to bylo prostě na pohodu. Tě přitvrdíme. Není nic zásadního vidět, takže dobrý. Tereza je bezvadná holka. Konu. Je to žena mého výborného kamaráda Ondry Rychlýho, takže my jsme vlastně byli v takovém jako rodinném prostředí, se to těžko vypráví. Prostě byla tam nějaká důvěra velká, to tam vždycky musí být. Se neustále adjustuje kamera, světla, mikrofon se schovává pod peřinu. A do toho ještě dostáváte pokyny jako nesmíš se za ní tolik schovávat, musím tě trošku níž, takhle ne, zakrýváš jí ucho, nos, očičko. Je tam to buskalku z kamene. Teď jsi asi trošku. Pak slyšíte už jenom třeba víc vášně, míň vášně. Dobře. Vášně, ty to sneseš a ta vášně to ok, jo, tak pojďme ještě jednou. Pro boha nemlaskejte, ale to se přitom tak stává, ano, ale nezní to dobře, nevypadá to dobře a tak dál. Takže skončíte scénu a jste rádi, že už je po všem. To je vlastně v něčem tak strašně jako zvláštní a bizarní okolnost, že jsem ještě asi nepotkala herce, který by si říkal, no, pohoda, tak dneska mám prostě intimní scénu. Tak
já musím říct, že ono tím, jak tyhle ty scény jsou opravdu intimní, tak se tam dost často vytvoří taková intimní atmosféra, že herec je tak jako napojený zase na toho druhého herce a nějak se docela zapomene na ten štáb. Takže zrovna v takových momentech bych řekla, že ta tréma ani není. Typ, jak to zvládat, je dobrý mít prostě dobrou tu herečku. Ten toho člověka, se kterým máte ty intimní scény, samozřejmě, to je výhoda. Já jsem se nikdy nedostal do situace, že bych musel mít nějakou intimní scénu s někým, s kým by mi to bylo nepříjemný, takže žádný figle nepotřebuju. Já žádný figle nepotřebuju. Kdykoliv dělám nějakou takovouhle scénu, tak se prostě nasadím do takového módu, že si řeknu, OK, tohle je vlastně, je to součást toho filmu, musíme to udělat a je to úplně v pořádku. Rozhodně je dobrý se v těchto scénách uvolnit co nejvíc, co to jde. Do prdele! Každý chce svůj vlastní barák! Každý chce grill, každý chce bazén, Martine! Mě by úplně stačilo dokoukat v klidu to finále. Je fajn, když je tam vlastně nějaká domluva a pak člověk může trošku jako improvizovat a musí tam probíhat ta chemie. Tak a to je naším úkolem, aby jsme se vlastně zúhořili trochu. Jestli mi rozumíte. Počkej, ty chceš, abych šla? Teď? Ráno odlétám. Já myslím, že asi panuje takový obecný pocit, že to je pro herce hrozně velká zábava, ale většinou není. Většinou ten jako opak je pravdou. Tak ještě jednou, tohle bylo dlouhý, tak ještě jednou. Vždycky je paradox to, že vy začínáte nějaký projekt a neznáte se třeba s tím kolegou a hned první scéna je postelová. To je jako zákon schválnosti. To měla i Tereska s Markem právě takhle, měli první natáčecí den a hned to bylo v posteli. No a tam se zřejmě ten vztah už potom asi uvolní, no. Nevím. Je takový nepsaný pravidlo, který se teda ku podivu tady nestalo na tomhletom filmu, že točíte tu intimní scénu třeba první den natáčení a s tím hercem se třeba ještě neznáte, takže se tak podáte ruku, představíte se a vlastně pak najednou máte třeba líbací scénu. Co by mě překvapilo, bohužel mě to v životě nepotkalo, to, co potkalo třeba Liz Taylor a Richarda Burtona, že se do sebe skutečně dva herci, kteří hráli zamilovanost, tak se jim to hraní přelilo i do soukromého života. To mě nepotkalo a mám takový pocit hraničící s jistotou, že už ani nepotká. Mně připadá, že mnohem intimnější okamžik, než teda jako nějaký koitus, je stání před oltářem a říkání si toho ano. To myslím, že jako mnohem víc. Ono taky jako sexuje plný svět, že jo, ale to ano, to každý neřekne.